Máme tu další díl, nebo spíš vy tu máte další díl ode mě. Já doufám, že se mi to podaří vydat chvíli potom, vidím, ne, že už máš potichoučku. Chvíli potom, co vyšel ten nepovedený, nebo s tím nepovedeným zvukem spíš, ten díl byl asi jako ty ostatní, ale použil ten zvuk, no, tak slyšeli jste to sami, tak se na to šlo nějak překousnout. Si to pokusím vydat velice brzo, tenhle díl potom předešlím. A doufám, že se nic nepokazí. A já jsem si tady dal provázek na skleničku. A protože jsem tady chvilku bloudil bez nahrávání, protože jsem letěl ten zvuk a jsem tady tak procházel a mám takový pocit, že by tu... Jo, byla tma, no to je super. Takový pocit jsem úplně nechtěl mít. Ale... No, tady je koleso. To točit. Co tím udělám? Můžu sem dát tohle? Tak to je, no tohle jsem asi úplně nechtěl. Únosce jí seděl na nohou, měla ruce svázané za zády, cítila, jak si jí pomalu zvedají ruce, poté celé tělo. Ramena do sebe vzali celou váhu jejího těla, až to hlasitě zaprasklo. Ježišmarja, to je hrozný. Ale já si myslím, že bych tu někde měl být. Počkej, já se je rozsvítím radši, protože už mi teď začíná z toho zase šibat. Já mám pocit, že bych tady měl někde zvládnout sehnat tu krev pro něj. A nebo mě to něco ubije. To je další varianta. Kolik mám lucerničky? Já celkem dost, to se dá. Tady je světýlko a světlo na konci tunelu, no, ale tomu já moc nevěřím. Nevím, proč jsem si to rozsvítil, když se tady už asi nikdy neukážu, ale tak... Proč ne? Tady nemůžu použít nějakou svoji nádobku. A... Ten kůl se mi nelíbí. A... Je, počkej, to jsem nechtěl takhle. To je strašný. To jsou strašné věci. Já sem to nejde dát? Třeba neteče z toho krev? Ne. No, rychle pryč, než mi zase to. A nejhorší je, že já se ty místnosti pořádně neprohlídnu, jak tam Danielovi trošku šibe. No, bolí tě hlava, ruce se třesou, to je prostě špatný. A to byl nějaký zvuk, bože. A počkej, hele. Nedá mi tady ten týpek krev. Pane, prosím, nemáte trošku svojí krve? Nemůžeš použít. Tak asi nemůžeš použít, no. No, uvidíme. Když tak hord pana Agrippu jako nezachráním, ale to by bylo dost líto. A nebo je to ještě dál v těch... Ale hej, tady bude ta krev. Tady bude určitě ta krev. Poklop se musí nejdřív otevřít. To nemůžu použít. A nic jiného nemám. Aha. No jasně, tady... A jak otevřu poklop? To by mě celkem, ale... Odtok na krev kryje mřížka. No to já vidím, že ji kryjem. Aha. Ano, proč jsem tak hloupej? No je. Oh. Ježíš, dělej, Danieli, vstávej, rychle pryč. Mám to? Mám to. O oh, bože. Mě to prostě nenapadlo zvednout, no, tak co vám na to mám říct? Prostě je tam mřížka, tady ze vším hejbu, otvírám skříně, ale tak jsem rád, že se to aspoň povedlo. Bez toho, aniž bych to nenabral a nechal tam chudáka prostě chcípnout. Protože ono do spousty lokací, já nevím, jak by se dalo vrátit, jako, a jestli by se mi vůbec chtělo vracet kvůli Agrippovi, se tady bát. Mně se sice líbí týpeček, konečně mi tady někdo povídá, a ne jenom moje vlastní zprávy a Alexandrovi divné řeči. Vím, že už máš všechny části koule, které potřebuješ. Vím, že nemám právo tě o ní žádat.
ale jestli ještě před sestavením té koule najdeš ve svém srdci sílu získat přísady do Vejerova tonika, možná bude ještě šance na mou záchranu. No, ale to mám a to mám teďkon zkombinovat? To nemůžeš kombinovat ručně, podle poznámek s tím jo, poznámky, okej. Okay. Prosím, můj osud je ve tvých rukách. Okej. Poznámky a gripa. A kde to máme? Hledám, kde to mám zkombinovat, teda. Jo, jasně, vypít z lektvaru. Houbu mám. Ale... Ale tady není, kde to mám to? Kde to mám... kombinovat? No, kde ti to mám zkombinovat, kámo? Takhle to nepůjde. Nemůžeš, nejdřív to musí být pročištěno. Toto nemůžeš kombinovat ručně, podle poznámek s tím... Ale tak tady byla ta laborka, ne? Jeho? Pokud se nepletu. Zasloužila si to, děvka je. Ježiš, ty jsou vždycky takový děsivý řeči. Co je tady? Tady není nějaká... Ne, tady nic není. Tady je šifle, kterou rozbiju. Okay. Rozsvítíme si. A já tak trošku doufám, že tady v levý nebo v pravý místnost... V pravý místnosti by měla být ta laborka jeho, ne? Tam jsme našli ten dopis. Jestli mě paměť neklame. No, každopádně, když ani jedny dveře nepomůžou, tak asi půjdu dál. No, ale tady teda... Toho moc není. Jsem doufal, že tady toho víc. Jsem fakt doufal, že tady toho víc. A už mi zase začínají děsit zvuky všechny okolo. OK. Tak je... kašlu na to. Já jdu dál. Protože já fakt netuším, kde to... Hele, ještě to zkusím. Nacpat do toho jeho strojku, s kterým mu fouká ten zelený hnus. To bych ještě mohl to tam zkusit nacpat. Ale v těch poznámkách bohužel možná i ta čeština, on je to možná celý blbě přeložený ten text, bože. Takže já nechám Agripu kvůli špatný lokalizaci. Už máš všechny části koule, které potřebuješ. Nemůžu ti to dát sem? Vím, že nemám právo tě o nic žádat. No. Ale jestli ještě před sestavením té koule najdeš ve svém srdci sílu získat přísad do Vejerova tonika. Tak oko nemám. Oko nemám zatím složený, jako tak. Jo, hele, to jsem přehlíd. Kolik mám olejíčku, no doleju si radši. No, tak já půjdu dál, asi musím jít hol dál, no, tak jako. Oltář. Tak co mě čeká tady, pane bože? O, hele, to vypadá celkem pěkně. Dokonce je tady rozsvíceno. Ne. Asi dobrý. Tady nikdo je? Tady už to nevypadá tak hezky. Tady už to... Co to? OK. A s tímhle jsem měl dělat co? To vážně netuším, co jsem teď měl dělat. Když tam nakouknu a tam na mě vyběhnou dva nebo tři dementáci, to... Kde budu? Hazel strávila celé léto v posteli. Byla zvyklá to čistý hned po... si s prací? Uh,
to, co se tady... Tohle se mělo stát? Děláš mi starosti. Upřímně řečeno, vůbec nevím, co s tebou. Nechovám vůči tobě žádnou nenávist, Danieli. My dva jsme si tak podobní. Doopravdy jsi se napil směsi amnézie? Dost to vypovídá o tvém chování. Nikdy jsi nedokončil to, do čeho se spustil. Hovořil jsi o spáse. Jak by ses postavil stínu koule a zachránil naše dílo? A mě? Dám ti druhou šanci, abys mohl být spasen. Můžeš tu počkat a zastavit ten stín. Děkuji, příteli. OK, tak mě měli chytit. A... Dveře jsou zamčené, co mi to píše, poznámky? Ne, ale zpět. Kolej, ukáž. Najdi jinak, jak se odsaď dostat. No tak to tady celý rozmlátím. Vytažený rukou kladívko? No! OK. Já jsem čekal, že tady větrem budu rozbíjet mříže, ale budíš. Co se... Jo, to jsem si asi moc nepomohl teď. A... Ale já nechápu jednu věc. Takže tohle nejsou ty stíny, ty potvory, to jsou ty... Alexandrovi nějaký splozenci, protože ho poslouchají očividně. Mě tentokrát ani nezabili a jenom mě plácli do cely. Což je dost zajímavý. Protože... Já jsem si celou dobu myslel, že honí jeho. Použij ji pro ten rituál. Krev použij pro ten rituál, no okej, ale... Oh, poslední poznámky vězně. Už můžu říct jen toto, píši pouze kvůli tomu, abych uchoval vzpomínky na těch posledních pár dní. Jestliže budu mít štěstí, upadnu do spánku a čas uplyne bez jakéhokoliv snažení. Začínal jsem si odvykat od mého vězení. No a píš něco zajímavého, když jsem poprvé dorazil. Dokonce jsem se smál, když jeden z mých dozorců upustil klíč dolů do prasklého potrubí. To asi bych měl vědět, že prasklý potrubí je klíč. To mi dalo na chvíli naději. Doufal jsem, že se odsud dostanu, jen kdybych odtud na něj mohl dosáhnout. V mých snech, Alexandře, jsem králem. V mých snech tě přemůžu, vysvobodím se ze tvých spárů a vrátím se všemi královskými rytíři, puškami a šablemi. V mých snech, no. No, tak třeba to zvládnu já, když ten zvládl ty, kámo. Ale prasklý potrubí, no, najít. Tady to trošku popadá. To... Proč? Co? Ježíš, no to šát nechci. Proč? Pane, můžu vám šáhnout na nohu, co se stane? Ne, já to můžu šát na postel. Ježíš Maria, doufám, že obnažený pán nebude vadit YouTube, ale tak snad ne. Snad ne. Co tady? Tady něco? To šáhnout můžu. A poslední cela. No, otevři to, Danieli. Oh, bože. Dřevěný kýbl. Jo, hele, takže to prasklý potrubí, jako bude ta studna, jo? Nebo... Nebo jak to bude? No, tady to bude zamčený, ne? Bych se tak typnul. No, jasně. A on je to celkem logický, já sem dám kyblík. Jo, tak já se to smotám teda. Ale... Říkám, že to jsou... No... Bože, jo, už točím. Přijde mi, že tohle by se daleko líp otáčelo na analogové páčce, protože tam již to zabírá tak jako dost zvláštním způsobem trošku.
Jo, super lano máme. Tam máme kyblík. A pošlem to dolů. No. Když tam se něco děje. Ale když mě tady zamknuli, tak sem asi nechoděj. Tak, já se tam ještě dolů a teď to vytáhnem. Šplouchnutí tam bylo, tak co ulovíme na kyblík klíč? OK. I... Aha, OK. Tak to je úplně jinak, no, ale... Já jsem celkem nechápu, protože jsem si všiml týhle trubky a ne jiných. Ale asi protože je u těch dveří, možná to je fakt dobře udělaný, že jsem šel odsaď ke dveřím a no, je to možný. Tak uvidíme, dáme klíč. A asi rychle odsaď. No. Do prdele. Danieli. Utíkej. Ty vole, ne na hlavu. Ty vole, oh. Danieli, Honzíčku, prosím. Nenech se, no. Ne. Prosím. Voda. Ne, tam je šlapák. Já ho slyším. Bože, ne. Utíkej. Jo. Utíkej, dveře, schovej lucernu ty a utíkej. Utíkej, prosím, hlavně utíkej. Uf. O bože. Mě by zajímalo, když se nehybal, jestli by mě to zabilo nebo ne. Jestli mě to měl jen strašit. Já jsem teď nahoře? Já jsem asi nahoře. Jo! Ne. Já jsem úplně jinde. Sezmu tohle. No a mrknem, co nám kdo píše. OK, to... Halo, já vůbec... 18. srpna 1839. Dnes večer odhalíme sílu koule a navždy zapudíme ten stín, co mě pronásleduje. Cítím, že se blíží. A bojím se o svůj život víc než kdy jindy. Za Altstadtem leží malá vesnička, kde žije mlékař Zimmermann se svou ženou a třemi dětmi. Okej. Trošku se... Zajeli jsme tam s kočárem brzy ráno. Naši návštěvu nikdo neočekával. Alexander ve vhodný moment omráčil pana Zimmermana. Aniž by vzbudil ničí pozornost. Když šel vyřídit mlékařovi pomocníky, já se vydal hledat ty děti. Ne, Danieli, fakt si takový magor. Teď bychom měli mít vězňů víc než dost, abychom dokončili náš rituál. Jako vážně, Honzíku? No to si děláš srandu. Já už tě nechci zachraňovat, chci pnit, ježiši. Oh bože. Honzíku, ty jsi měl někde chcípnout, jako. Já jsem tě měl nechat mrtvýho vypnout do hru. Ach jo. Tohle fakt jako... Ještě prostě děti, jo, a co tady mám dělat? Tak asi nic s tímhle dělat nemám.
si, mě to tady má strašit, no. Teda, ale... Ne. A teď jsem... Teď jsem kde? Tady jsem byl, nebo? Mně tohle přijde, že tohle je ta... Ukáž. Že tohle je ta hlavní místnost, kde jsem byl. Akorát se to tady trošku rozbilo. A... Byl jsem tu, nebo nebyl? No, to... Jou! Já jsem se lek... Co? Jo, já jsem se lek, že to je tady Alexandr. Jo, tak rychle dolů. Okej, no, ale... Nejsem si jistý, co teď mám dělat, jako jestli mám jít tou samou cestou, kde mě chytli. Ale já nechci, aby mi zase dali do báně, a tak to by snad neudělali. Akorát vůbec nevím, kde mám namíchat mu ten jeho lektvar slavnej. Ale jako to vůbec netuším, kde mu to mám namíchat. Já bych mu to chtěl namíchat, ale... No, super. Super. Kolik mám života? A zřejmě ale já mám healovadel, to je paráda. Co je to tady? Laborka! A sem nešlo jít, jasně. A teď se to tady vymlátilo. Takže já to tady snad budu moc umíchat teďkon. Akorát vůbec netuším jak, jsou tu někde nějaký poznámky nebo něco? No, nejsou. To je super, co se nejdy za to zatáhnu. Nic. Z oddělení s Linet Teplo, tohle je to oddělení, jo. No teď mám něco povařit, se mám něco strčit a nakapat. Tak počkej, mrknu do poznámek. Ale... Tak jo. Jedová houba by mohla fungovat dobře jako paralyzátor. Jestliže najdu vnitřní žlázu, jasně. Vyloudit ty... No ale... Jako... Nechápu, co mám dělat, tak snad to nejde pokazit. Zahříváním ucpávky nezískáš extrakt z jedu. Co s tímhle? A kost. A sem dám... To pověsím. Krev musí být vyčištěná. Sem? Oho. Já jsem geniální. Doufám, že to tady nebouchne. A neměl bych tohle zapálit, jako? No, halo, můžu to otočit. O, to by mohlo fungovat. Super. Sem dám. Halo, můžu to dát sem? Jasně. Teď za to zatáhnem. Já doufám, že to nejde pokazit. Ale... OK, a co mám udělat s tím vokem? Tak tady je... Oko dám sem. A musím asi pod to... dát nápoj. Jasně. A teď budem mít ňamku pro našeho milého Agrippu. Budem? Wow. Genius. Už mi zasla... Lampička. A kdy po pomoc? Danieli, myslel jsem, že jsem tě ztratil. Hrad se otřásl a slyšel jsem, jak se portí kněžiště. Laboratoř už teď možná bude přístupná. No. Ale tak já to pro ty už mám. Dej si drink. Rychle, uřízni mi tu hlavu. A Danieli, ať se stane cokoliv, dostaň mě přes tu bránu. Jak ti mám uříznout hlavu? Jak ti mám uříznout hlavu?
Bayer byl statečný muž a odvážil se vstoupit tam, kam já se neodvážil. Odkryl nespočet jeskyní chrámů a schromáždil celou sbírku koulí. Ale na rozdíl od všech ostatních nálezců od pádu mitraismu, se mu podařilo rozpoutat hrůzu, kterou ty i já spojujeme s těmi koulemi. Používal je a dokázal z jejich pomocí cestovat na obrovské vzdálenosti. Až za hranice samotného světa. Jau, já chtěl mu říznout hlavu. To asi ne. Já chtěl mu říznout hlavu. Agrippa chtěl odříznout hlavu. Co je tady? Ale já nevím, jsem byl nástroj, abych nerad to se zavalilo. A neměl jsem Agrippovu hlavu. Ale teda, jak mu ji mám uříznout? No, je to nějaký zavřený? No, já se zkusím podívat tady do té díry, no, ale... Hlavně... Halo, tam... Au? Jde tam jít? Jo, asi nejde. Nebo jde? Jo, jde. Třeba nějakou... Ale. Pilka na kosti, no, tak to je přesně to, co jsem potřeboval. Kam vede tohle? Já mu nejdřív říznu hlavu a pak půjdu... Zkoumat dál pro jistotu. Já bych nerad tady chodil bez svého bělého Agrippy. Já mocný? Ne tak, jak jsem chtěl. Udělal jsem, co bylo v mých silách, abych unikl z tohoto vězení. Ale nyní používám všechnu svou sílu pouze k tomu, abych přežil. No. Jo. Dej hlavu. Jo. Já jsem si tím málem zapomněl, kámo. No, a teď už to můžu spojit? Ne, nemůžu. To počkej, zkusíme tyhle dveře teď, když už máme Agrippovu hlavu. Já jsem doufal, že mi bude povídat nějaký pozbuzující citáty, nebo vtipy, nebo něco, prostě ať mluví. Že tohle se ani nehne, aha. Tak to jsem mohl udělat. Ale tu kliku stejně se unosím už hrozně dlouho. A vůbec nevím. Přejiště jsem si ji vůbec použil na něco už, nebo jestli... Já ji hodím po Alexandrovi. Já vezmu kliku a zašroubuju ji do Alexandra. To mi zní jako strašně super nápad. Tak jo, no ale co tady? Tady jako... No, okej. No, tak já asi půjdu stejně, jako co já tady vymyslím. Já nic nevymyslím a nic mě moc nenapadá. Co mám za úkoly? Úkoly. Oko se musí dostat do vnitřní svatyně. No. Kde se oltář? Tak. Třeba když teď konce máme Agrippu, tak už nás tam to... tak už nás tam neubijou. Ne, a ty špíny tady myslím nebyly, nebo byly tady předtím ty špíny? No, uvidíme. Tak pokus číslo 2. On vidí to tež, co já. Haló? Tudy co? Nepůjde. Hýlni se, prosím tě, hýlni se. Zatím jsem v klidu a rychle odsaď. Hop. Ježišmarja, rychle. Co to? A kudy tudy? No tak tudy. Stop! To jsem asi měl si líp načasovat, ať mě tam nepraští do hlavy. Nebo dopadnu jak chudák Agrippa. Ty jsi živej? Jo, ty jsi živej. Já jsem si stejně nějaká socha nebo něco. To teda není socha. Tak, načasováno, super. Hop. O bože, rychle odsaď.
tudy to půjde? Nebo ne? Prosím, jak to jde? To... Tudy asi... Jau, no. Já si myslím, že tudy nechci jít. Já si tady asi zavřu na chvilku. Jsem to napsal do deníčku. Kole. Mystická brána, no. Hele, to něco je. O? Že by? Lepidlo. No, ale... Je zapotřebí lepidlo. Ty si děláš srandu. Lepilo ke slepení. Tak jo, no. Tak já jdu hledat lepidlo. O bože. No, se nic nemám. No. Nemám. A kde tu hlavu, tam to můžu slepit. A bože. Ale vypadá to, že se blížíme do finále. Já doufám, že... No a tam není most. Já budu muset jít za tím idiotem. No to si děláš srandu. Protože, no jasně, tady to nepřeskočím. To jako vážně musím jít za tím pánem do těch dveří. Tam mu ukrást lepidlo? Si děláte srandu ze mě. To je fakt super. A už tady není? Už tady asi není. Haló, pane? A. 18. srpna 1839. Nemůžu uvěřit tomu, co se ze mě stalo. Jedna z dívek nám utekla, když jsme odváděli vězně do podzemí. Pronásledoval jsem ji celou cestu po schodech nahoru. Dohnal jsem ji a cítím hroznou prázdnotu. Naprostou marnost. Jakou cenu má vlastně lidský život? Kolik životů ještě mohu vzít, než se vzdám toho svého? Ano, zabil bych vraha, abych zachránil nevinného. Ale zabít nevinného, abych zachránil sebe. Chladnokrevného vraha. Takže ta holka, co tam v nějakém čtvrtém díle pořád naříkala a honil jí nějaký magor, tak ten magor jsem byl jako já, jo. To je výborný. To je fakt. A dehet by mohlo být lepidlo, ne? Celkem. Ale... To si fakt děláte s... Děláte srandu. Že... Co s tím mám dělat? Tady s tím... Nemám asi dělat nic? OK, tak... Takže fakt ten magor, co honil tu holčičku, chuděrku, tak jsem byl já. A ne tady nějaká zluda z podsvětí a ze tmy, jo. Musím říct, že tohle jsem vážně nečekal. Že ten největší magor v celý hře jsem vlastně já. To je... Oh, bože. Fakt v tu dobu jsem si říkal, chudák holčička, ježiš, který hajzl jí tady kam jako unáší a ten magor jsem prostě já, si děláte srandu, fakt ze mě. Protože neměl jsem ten stroj rozbít, já jsem si tak nějak myslel, že jo, vypne se to, když jo, kvůli tady nechám. OK. To... Něco se děje, jsem napsal poznámky. Ako nemůže opustit bariéru, něco se musí udělat se strojem. Jo, tak já tam jdu ještě rozbít, no. To, ach jo. Ale fakt tohle mě dostalo, že prostě ten největší makro v celý hře jsem já. Ale uvědomil jsem si to, jak jsem si vypil tam lektvar zapomnění a snažím se... Co když vlastně ještě Alexandr není takový magor? A tak je to magor, to je celkem jistý, on tam chtěl... On vlastně dával rozkazy, ale... Teda, tohle jsem fakt nečekal. Vůbec, to musím říct, že tohle, to mě baví, jako tohle, to...
Každopádně, co tady za strojem? No, super, proč na všechno šahám? Bože. Můžu tady něčím rozbít? Je potřeba vzít něco velkýho. A tak se mám dát tu páku, no jiný item nemám než páku. Nemůžu předmět použít. Ale co to mám strčit do toho stroje teda? Co s tím? Tady? A jsem strčit páku mezi? Ne. A tady nejde ani vzít nic jako do ruky. Já si vyběhnu nahoru teda. A vezmu si kamínek. Jo, to by mi šlo. Dáme kamínek do stroje. To by mohlo fungovat. Což? OK. Možná jsem to měl házet z větší dálky. Tam už po mě jde hajzl. No co jako teď mám dělat? Kam se jako mám schovat? Mě úplně rozhodilo, jaký je Daniel Heisel. Až jsem se zapomněl pát do... Tam někdo otevřel dveře. Tohle, co mám dělat? Já to asi zkusím proběhnout, ale ta ulička je hrozně to úzká, ne? Nízká. A on tam pořád je. Jo, jde pryč, jde pryč. Tak počkáme a... Jo, jde do háje. Ne, nečum na ní, Daniele. Tak mám zdraví, dobrý. Průzračně čistá mysl. No, tak to ani hoven. A bude ke stroji. Si děláte srandu. Měl by tam spadnout někam. Ne, on to přešel. Kašlu na to, já prostě to proběhnu. Že ta místnost je velká. Tady bych se mu nevyhnul, ale... Jo, rychle, teď je moje šance. Akorát se nesmí teď otočit, to by byl v hajzlu. On stojí. Ty debilní. Nás jim jde zpátky. Schováme se tady. A... Nás jim jde zpátky. No, tak prostě čekat, no. Můžeme si rozebrat taky Daniel Magor zatím. Protože tohle asi nezasnu, co? No, nezasnu. Ježiš, nekoukej na něj. Protože... No. Ono, hlavně si musím dobře rozmyslet, co mi říkal Agrippa. Já mám pocit, že mi říkal, že ho mám nechat otevřít bránu a pak ho ubít. A... Že ho nemám zabít dřív. Jo, teď je moje šance. Dolu. A běž, ty vole. Že ho mám nechat otevřít tu bránu. A pak mám vykonat svoji pomstu. Jestli si to pamatuju dobře. No já si tady zavřu, děkuju. Běž pryč. Co? Jo, mě zmizel koles. On to asi nevadí. Ne. Vnitřní svatyně. No a tady... Tady by mělo být už finále, jestli tady se zase něco nestane.
Neměl bys to dělat. Halo? Se můžu jít? Dveře se neotevřou. No, tak možná, že takový hrozný finále není. Co? No. Super, halo. 19. srpna 1839. To není fér. Není to moje vina. Ten parchant mě zmanipuloval. Hrál na moje svědomí a oklamal mě, abych se postavil tomu stínu. Abych provedl rituál, jaký potřeboval. Se vině jedna zákerná. Čeká se nad, že chcípnu v jeho hradě a on získá sám pro sebe tu nepředstavitelnou moc. Za to, co jsi udělal, Alexandře, zemřeš. Zabiju tě. Kdyby mě stín dopadl v Londýně nebo v Alžírsku, nemusel bych projít tímhle utrpením, tímhle ponížením. Udělal jsi ze mě vraha, naprostou lidskou stvůru. Ale teď mi nezbývá, než čekat na svou smrt. Jsem příliš slabý na to, abych něco udělal. Už se ani nepostavím, jak se mi podla moji kolena. Přes slzy, které se mi vedraly do očí, už ani nevidím. Jsem zlomený jako ti chudáci, které jsem mučil. Kéž bych se dokázal zbavit svého strachu tak rázně, jako jsme to dělali u nich. No. Tak jo, no. A co to je to? Au? Tohle nevím, jestli se mělo stát. Ale... asi? Pořád se nehnete. Ale šílený Daniel Honzík jako si vymyslel, že se pomstí tak, že si vyresetuje paměť a pak to určitě půjde. Teď se fakt stačí on píchnout a otevřu si dveře? Aha. OK. Teď jsem trošku ztracenej, co? Nemůžu použít tebe? Tak to nemůžeš Agrippovu hlavu použít, no. OK. Jo. Yes. OK, tohle by možná mohlo. A ještě ten druhý podstavec. Což? Tak teď už mě víc toho nenapadá, co udělat. Aha. Počkej, ale... Tohle se má dít. To nevím, jestli se má dít tohle. Danieli. Takže jo, teď to bude otevřený. Že jo? Že jo? No jasně. Tak jdem na to. Nedějte zvuky. Jsem vážně zvědavý, jestli se ukážeš. Vidím, že tě Agrippa přesvědčil, abys vyřídil některé staré záležitosti. Řekni, už ti to docvaklo? Jsem padouch? Dobro a zlo. Takové povzbudivé koncepty. Škoda jen, že jsou tak těžko aplikovatelné. Jsi snad tak slepý, že ve mně nevidíš žádné dobro? A nebo v Agrippovi žádné zlo? Já mu to můžu asi rozbít. Ale já mu to rozbít nechci. Její portál. Proč jsi nahatej, bože?
Alexandře, můžeš mi vysvětlit, ale co mám dělat? Já si myslím, že to můžu rozbít, ale já chci udělat ten portál. Agrippa říkal, že máš udělat portál a pak tě mám ubít. Já chci svojí hlavě pomoct, ale já nevím, jestli ten rituál děláš, neděláš. Užít pryč, ale to mi asi... A co já mám? Agrippu, hýlovátko, lucernu, olej a kliku. No. Tu kliku ti vrazím do hlavy. A dělá se tady něco, nebo... Alexandře? Tak děláš rituál, nebo neděláš rituál? Já jsem slíbil Agrippovi, že doděláš rituál, jeho hlava půjde do portálu a ty pak přijdeš o hlavu. Ale... Jak já to mám udělat? Ale točí se to rychleji, co si už. A já si myslím, že když to tady poschazoval ty tyče, tak mu to rozbiju. Ale asi mi nic jiného nezbyde, než mu to poschazovat, to tak vypadá. Vidíš, Daniele, úplně jiný svět. Není překrásný. No, Agrippo. Konečně se mohu vrátit domů. No. Já tam potřebuji, na to koukat nebudu radši. Ale ty... Omlouvám se, Daniel. Ne, ty blázne. Všechno jsi zkazil. No, hihi. A jak ti mám... Já jsem se pošitoval zase. Tak jsme zachránili Agrippu a umřeli. Tak to je asi vlastně... Zabili jsme Alexandra, zachránili Agrippu a zabili sebe. To je asi vlastně velice uspokojící závěr. Asi... Je to závěr, nebo není? Haló? A jo, aha, já můžu chodit. Tak já jdu za světýlkama. Vidíš ho, Vejere. Zaslouží si něco lepšího. Pomoz mu, prosím. Vím, že to dokážeš. Doufám, že mu... Neměj strach, Daniele. Bude to v pořádku. Tak jo, Agrippo. A konec. Já jsem spoko a ještě Agrippa říkal, že to bude dobrý a Agrippa je kámoš nežrádlo, já mu věřím. Tak jo, tak jsme to dohráli, já jsem vůbec nečekal, že to dohraju v tomhle díle. Tak jako vám, že ještě o něco delší než normálně. Tak jo, já doufám, že vás to bavilo, tahle série. Já jsem absolutně nějak, mě nenapadlo, že by mohla s tímhle dílem skončit. A že vlastně nevím, co si hrát dál. Mám tam rozjetýho toho zaklínače. Ale nějak mě chytly ty hororovky. Fakt mě to bavilo. Tak musím popřemýšlet a vymyslet co dalšího, no. Mám chuť zase na něco... něco takového temného, strašidelného, ale ideálně s nějakou zbraní. A uvidím, no.
Tak jo, tak mi napište do komentů, prosím, jak se vám to líbilo, ta Amnézie. Já, mě ta hra hrozně bavila a sice jako někdy jsem s ní měl pomalu bolehlav, jak jako mě tam vystrašili, ale bylo to super, super. Tak jo, díky, mějte se a zas příště. Čau!